17 hodin a 5 minut, dobré odpoledne. Srdečně vás zdravíme ze sálu Jiřího Rašky, Harachovského hotelu Sklář a vítáme i publikum, které se přišlo podívat na naši předvolební debatu. Dobré odpoledne, milé publikum. Dáváte o sobě vědět a to je dobře, takže je vidět, že do Harachova kromě mírné zimy dorazila už i předvolební atmosféra. Však taky volby do obecních zastupitelstev budou už příští týden. Radiožurnál a Český rozhlas Plus vybral pro předvolební debaty i ta místa, kde jsme s kandidáty do obecních zastupitelstev debatovali před 4 roky. Co se tedy změnilo, co se změnit nepovedlo, co by se změnit ještě mělo. Další předvolební debata právě začíná. Volby 2018. Speciální vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Publikum se už představilo potleskem, teď tady vítám naše hosty. Začnu u Radka Čermáka, SNK Změna pod Harachov. Dobrý den. Dobrý den. Eva Zbrojová, starostové pro Liberecký kraj, starostka městka Harachova. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Města Harachova, dobrý den. Jiří Krejčí za Občanskou demokratickou stranu, vítejte. Dobrý den. Josef Slavík, SNK Evropští demokraté. Dobrý den. Dobrý den. Jaroslav Čech, který kandiduje za hnutí ANO 2011. Dobrý den. Vladimír Zbroj, který kandiduje za Vladimír Prokop Zbroj. Dobrý den. Dobrý den. A Sabina Nguyenová, kandidující za TOP 09. Vítejte. Dobrý den. My posluchačům Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus nabídneme krátkou vizitku města Harachova, tak jak ji připravil reportér Petr Dudek. Před volbami v roce 2014 se vedení Harachovské radnice zabývalo především sporem s advokátem Tomášem Vašíčkem, který se s Harachovem soudil o vysoký honorář za zastupování v privatizačním řízení. Dnes se zdá, že radnice známého krkonošského střediska má jiné starosti. Věkový průměr stálých obyvatel stoupá, mladí lidé z Harachova odcházejí. Unikátní skokanský areál, který město proslavil, je v dezolátním stavu a složité majetkoprávní vztahy komplikují opravu. Harachov v cestovním ruchu, který město z velké části živí, ztrácí konkurenceschopnost. Kdo chce uspět v blížících se volbách, měl by nabídnout recept, jak se všemi problémy vyrovnat. Tolik reportér Petr Dudek a stručná vizitka města Harachova. Paní starostko, vyberte jeden detail, kterým chcete ilustrovat, že Harachov je dnes jiný než před 4 roky. Já bych zareagovala na tu reportáž asi tak, že si nemyslím, že Harachov ztrácí konkurenceschopnost. Harachov v současné době už není pouze zimně rekreačním střediskem, jedná se o celoroční středisko cestovního ruchu a my ve vedení města a zastupitelé se snažíme proto, aby Harachov konkurenceschopný i nadále zůstal, děláme maximum. Můžu to brát i za odpověď na tu otázku, že to je ten detail, že z Harachova se tedy ze zimního střediska stalo to celoroční? Ano, to si myslím, že ano. Ono vám nahrává vlastně počasí, že to ta horká léta. Přijet se ochladit mu vlastním vodopádům nemusí být od věci. Když si všimnete, pane Pokorný, tak Harachov je opravdu krásným střediskem. Stačí zajet někam dolů do Tanvaldu, do Liberce, do Jablonce a tam vlastně jsou louky vysušené. Harachov je opravdu krásný a těch návštěvníků tady bylo v skutku celoročně velmi mnoho. Radek Čermák, SNK Změna pro Harachov. Jeden detail, v čem je teď Harachov jiný než byl před 4 lety a v čem by se podle vás měl ještě změnit? Tak můžu s paní starostkou souhlasit v tom, že jsme celoroční středisko, ty sezóny se nám potkávají, ale chybí nám furt takový nějaký projekt, který to trošku víc nakopne. Děláme tady hezky dílčí věci, malé věci, ale potřebujeme něco víc. V té minulé debatě zástupce vaší strany právě horoval pro jakéhosi projektového manažéra, který by měl sídlit v rámci radnice a měl na starosti tyhle projekty. Na tom se zapracovalo nebo ne? To si nemyslím. To byste asi věděl. No, všinou by si. Dobře, děkuji vám za odpověď. Poprosím Jiřího Krejčího z Občanské demokratické strany. Kde je dnes Harachov oproti Harachovu před 4 lety? Jeden detail. Počkejte, nad tím přemýšlíte? To je tak těžká otázka. No, není to těžká otázka, ale... Odpověď je těžší. Ale odpověď je složitější, protože předřečníci mi dost vybrali téma. Takže já bych reagoval velmi podobně jako paní starostka. To znamená, že tím letošním volebním hitem je to, helejte občané, z Harachova se stalo celoroční středisko. Je tu hezky v létě, no, zimě, na podzim, na jaře. Přidal bych, že se nestalo, ono už dlouhodobě bylo,
ale postupně, tak jak se kdysi rozdělovaly v Harachově sezóny na zimní a letní, pak letní zmizela a postupem času se nám to začíná vracet a letní sezóna zase začíná být letní sezónou v pravém slova toho smyslu. To znamená, na rozdíl od spousty ostatních středisek, kde letní sezóna je relativně vylidněná. U nás ne. A je to spoustou vlivů, není to jedním vlivem, těch vlivů je mnoho a opravdu se tady vyvíjí velmi příjemné prostředí. Dobře, děkuji za odpověď. Pojďme tedy dál na levou stranu, viděno od řečnického pultu, za Josefem Slavíkem, který kandiduje za SNK Evropské demokraty. Kde je dneska Harachov? A kde nebyl před 4 lety? Tak já můžu navázat na moje předřečníky, takže Harachov opravdu je celoročním střediskem, se domnívám, že v porovnání s ostatními okolními středisky ta návštěvnost tady je opravdu velká. A pokud někde ztrácíme konkurenceschopnost, tak si myslím, že to je v lyžařském středisku, to znamená v areálu, kde teda ty ostatní střediska jdou daleko víc dopředu než ten harachovský areál. Čím to je? Čím to je? Domnívám se, že jinde jsou střediska buď to soukromé, nebo společní města, nebo ostatní subjekty a tady prostě si myslím, že majitelé tohoto areálu zaspali. A komu patří sjezdovky? No, sjezdovky, to je složité. Vy jste protočil oči? To... Ne, tak to bude zeptal asi se špatně. Na další odpověď, že jo, takže... Komu patří sjezdovky, řeknete tomu a tomu a jdeme dál? Sjezdovky patří sportovní areál akciová společnost. Nikoliv městu? Nikoliv městu. Dobře, děkuju za odpověď. Jaroslav Čech, hnutí ANO. No, já si myslím, jako, já to vemu trošku z jedné stránky. Já si myslím, že tady prostě vázne komunikace a za ty 4 roky se to stále prohlubuje hůř a hůř. Prostě mezi... Teď myslíte komunikace taková, na radnici nebo komunikace taková, mezi radnicí a obyvateli? No já vám to vysvětlím hned, pane redaktor, pardon. Staví se tady taková berlínská zeď, jo, a místo, aby se to bořilo mezi areálem a městem, což je jako, tak se ještě přidává stále cihla k cihle, jo, a je to stále vyšší a vyšší, jako, a ta animozita jako roste místo, aby každé prostě středisko, který má lyžařský areál, tak v prvé řadě musí vyjít s lyžařským areálem. Ten ho živí. Jo. A my nejsme schopni, neříkám, na jaké straně je chyba, jo, jestli na městě nebo v tom areálu, ale musíme si sednout na ten stůl a začít komunikovat a opravdu pro to udělat maximum, aby to tady fungovalo. To znamená, my jsme se snažili teda za ty 4 roky v rámci KPMG, jsme tady udělali studii pro Harachováky, aby pochopili, že cestovní ruch je to hlavní. Pak jsme udělali konferenci k tomu, že je potřeba se tady sjednotit a vzali jsme si tady i pana starostu třeba z Lipna, jo, a podobné věci, aby jsme jim to předvedli. Samozřejmě výsledek 0. Jo. Ale a to vyčítáte bohužel, komu? Harachovským? Já to vyčítám obecně asi všem lidem a možná i trošku sobě, že se mi to nepodařilo probudit ty Harachováky, aby jsme se nějakým způsobem sjednotili. No. Děkuju, to byl Jaroslav Čech, hnutí ANO 2011, Vladimír Zbroj, kandidující za Vladimír Prokop Zbroj. Kde je dneska Harachov? No, tak kromě Harachov, toho, že v Krkonoších. No tak samozřejmě i v Libereckém kraji. A já bych chtěl, změnilo se to, že v dnešní debatě chybí pan Vašíček, který kandiduje, ale není tady, to je škoda, protože to je člověk, který kandiduje do zastupitelstva s tím, že až se stane starostou, tak si vyplatí odměnu, říkám to správně, 10 milionů. Podle toho posledního rozhodnutí soudu z roku 2017 z ledna, tak už je tam 7 milionů. Je, tak, ale ne sobě, ale nějaké firmě, která sídlí kdo ví kde. Jo, no tak určitě no. No počkejte, tak určitě no, tak jenom to upřesňuji. Tak jo, nevím, tomu jsem chtěl vlastně říct... Vám tady chybí pan Vašíček, dobře? Tomu jsem chtěl říct ještě něco, že prostě chybí tady, ale kandiduje. A jo, dám slovo dál. Dobře, děkuju. Sabina Nguyenová za TOP 09. Kde je dneska podle vás Harachov, nebo nějaká jeho část, nebo nějaký detail, který tady nebyl před 4 lety? Podle mě Harachov je určitě celoroční středisko, to měli pro mě tady všichni pravdu. Ale co já vlastně vnímám, je to, že mladí odcházejí. Podle mě jako i z mého hlediska mě tady vlastně nic netáhne zpět, abych mohla jako třeba do budoucna zůstávat v Harachově a mohla tady třeba založit rodinu. Takže vidím to sama na sobě, že hodně z nás to táhne třeba do Prahy a do větších měst. Jste odešla tedy z Harachova?
Já se přiznám, že já jsem před 4 roky odešla. Nechala jsem si tady adresu s tím, že mě Harachov opravdu zajímá, ale pro studium je tohle hrozně oddělené místo a myslím, že hodně lidí odsud odchází kvůli tomu, že tady není až taková pracovní nabídka. Takže ta pracovní nabídka bylo hlavním důvodem, proč jste odešla? Nebo jste odešla třeba? Já jsem odešla studiem. To bylo něco jiného, ale podle mě třeba, kdybych si vystudovala politologii, tak nemám možností, abych zůstala v Harachově. Na tom asi něco bude. Ano, Vladimír Zbroj? Hlavně já jsem sledoval tu minulou debatu, tu jsem si teďka prohlíd o víkendu a o Vašíčkovi se mluvilo 3/4 hodiny, takže to mě mrzí za tu minulou debatu, která tady proběhla, protože 3/4 hodiny se mluvilo jenom o panu Vašíčkovi. Protože tady byl. Určitě. A potom, co se ještě v Harachově... Nezměnilo, já jsem to zapomněl. Tak dejte zase tradičně slovo dál. Když mluvila Sabina Dugenová o tom, že odcházejí mladí lidé, byl jste to vy, pane místostarosto Čechů, kdo při té minulé debatě, když už se k ní vracíme, volal pro startovacích bytech. Povedlo se? Povedlo se, nepovedlo, protože de facto... Nerozumím odpovědi. Je to tak, jakože de facto v prvé řadě byl jako dům pro pečovatelskou službu pro starší spoluobčany. Jo. Nemůžete dělat všechno najednou. A na základě toho, že teď už vlastně je ve výstavbě, tak to ubytovací zařízení pro důchodce vlastně jsme měli v zájmu jako radnice využít pro ty mladé a jako startovací byty. Je toho málo samozřejmě, ale nedá se všechno dělat najednou. Rozumím. Ještě k panu Vašíčkovi, o kterém tady mluvil pan Zbroj, tak on se omluvil z dnešní debaty a poslal pana kolegu, který je tady a reprezentuje stranu, kterou normálně reprezentuje taky pan Vašíček. Ano, je to tak, on nemohl kvůli práci, ale nicméně naše sdružení bylo od začátku dohodnuté, že tady budu sedět já, takže kdyby to volební lístek umožňoval, tak naše jména budou vedle sebe a ne pod sebou, takže pokud máte nějaký přímý otázky na pana Vašíčka, tak já se pokusím nějak odpovědět a až tak tam, kam až jsem kompetentní, takže prosím. Já se tedy zase až tak nechci vracet na to místo činu před 4 lety. Ano, téma pan Vašíček a nevyplacená odměna, kterou on si nárokuje, to bylo velké, no nevím, jestli velké, ale určitě dlouhé téma. Pojďme... Já jsem ještě k té debatě před 4 roky chtěl poznamenat, že tady padlo, že areál platí daně vlastně v Praze, ne v Harachově. Nevím, jestli se na tom něco změnilo. Ano, mluví pan Zbroj? Jo, Zroj. Ne, to vás představím, já vy se nepředstavujte. Dobrý, rozumím. Pojďme tedy k prvnímu tématu, kde poprosím o debatu a tím tématem je Skokanský areál tady v Harachově. Posloucháte Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Volby 2018. Když se řekne Harachov, tak se vybaví ta jeho dominanta. Skokanský areál, Mamutí můstek. Ten areál není samozřejmě v dobrém stavu, to je veřejně známá věc. Na řadě těch můstků, kromě snad těch, na kterých skáčou děti, se skákat nesmí. Když tady byl návštěvou na jaře letošního roku předseda vlády Andrej Babiš z hnutí ANO, tak on řekl, že by se obnova toho skokanského areálu měla podpořit a mluvilo se o 500 milionů korun, z které by se financovala rekonstrukce těch 5 můstků, které jsou, pokud to stále platí, ve vlastnictví klasického areálu Harachov. A teď už se dívám na paní starostku Zbrojovou. Je to stále tak? Ano, je to stále tak. Ono, tato věc nemá vůbec žádné jednoduché řešení. Město není vlastníkem skokanských můstků klasického areálu, vlastníkem je Svaz lyžařů České republiky a Český olympijský výbor. My jsme uspořádali spoustu jednání právě na téma rekonstrukce skokanských můstků. Bohužel nejsme vlastníkem, my jsme museli odejít vlastně v roce 2014 i z obecně prospěšné společnosti klasický areál Harachov pod pohruškou, že pokud město nevystoupí z této společnosti, tak do Harachova nepůjde ani koruna. Tehdy tady byl, asi si to pamatujete, příslib výstavby Národního zimního olympijského střediska tady v Harachově a do Harachova měly 3,5 miliardy korun. Takže my jsme jako město tady z té společnosti vystoupili, přestali jsme tam přispívat i peníze a vlastně se stalo pouze to, že to nějakým způsobem chátralo další 4 roky.
A teď už došlo k uzavření vlastně veškerých skokanských můstků, mimo teda toho nejmenšího areálu, který vlastní tělovýchovná jednota Jiskra Harachov, a ten je opravdu velice pěkný a vymazlený a probíhají tam krásné akce. Pardon, paní starostko, vy jste mluvila o tom, kdo vlastní ten Český olympijský výbor a ten další subjekt. Proč tedy tu opravu nezaplatí tyto subjekty? Protože se sportovci nedokážou dohodnout. Myslím si, že to je ten největší kámen úrazu. My jsme měli před měsícem jednání s hejtmanem Libereckého kraje Martinem Půtou, kde byli přítomni i zástupci ministerstva financí, úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, další radní a náměstci pana hejtmana. Byl tam i národní zmocněnec pro sport pan Hnilička a víceméně i pan hejtman přislíbil, že pokud bude hotová projektová dokumentace, no pokud se bude připravovat, že Liberecký kraj je ochoten projektovou dokumentaci zaplatit. Ale ani zmocněnec Hnilička nebyl schopen v této věci říct cokoliv, takže jsme se rozcházeli s tím, že hlavně se musí domluvit sportovci. Já k tomu ještě řeknu takovou věc. Pro město je to obrovské sousto. Myslím si, že město by bylo schopno provozovat ten areál středních skokanských můstků nebo nějakým způsobem mu pomoct. Ale to velké, včetně Mamuta, na to prostě město nedosáhne. My tady máme v současné době 40 milionový rozpočet. Tady jde o mamutí můstek s kritickým bodem 185 metrů. Děkuji paní starostce. Jiří Krejčí z Občanské demokratické strany. Vy máte pohotově nějaké řešení, jak resuscitovat ten skokanský areál, který v dobách své slávy byl úžasný? Resuscitovat je velmi složité, protože když se na to podíváme filozoficky, jak to vypadá v celém světě, tak vždycky je to otázka společenské poptávky. Pokud je společenská poptávka, najdou se peníze, a protože to je jednoúčelové zařízení, které i provozně musí žít z dotací, protože samo si na sebe nevydělá, tak se musí najít někdo, kdo to bude financovat. V tuto chvíli v České republice existuje jediný zdroj, a to je stát. Ani provozní prostředky není úplně jednoduché dát dohromady, protože i takové to běžné udržování, jako probíhalo v posledních 40 letech, tak stojí řádově 3,5 až 5 milionů korun ročně. Investice se tam opravdu budou pohybovat 0,5 miliardy, to je takový absolutní minimum, aby se to dostalo na úroveň areálů, které jsou podobného charakteru, tak je to trojnásobně, pětinásobně víc. Takže za té přislíbené 0,5 miliardy by se v tom areálu dalo dělat co? Pravděpodobně se něco udělá, já bych řekl, že by se to postavilo do provozu schopného stavu. Otázka je, jestli by to bylo na takové úrovni, jako dneska jsou ty areály, kde ta společenská poptávka existuje. Na druhou stranu, když se podíváme, jakým způsobem ty závody, které se tam organizují, fungují, tak je tam vždycky obrovská návštěvnost v těch areálech, které fungují. V Harachově naposledy obrovská návštěvnost byla v roce 83. Kdyby tenhle konferenční sál, který nese jméno Jiřího Rašky, mohl mluvit, tak by se mu asi stáhlo hrdlo smutkem nad osudem skokanského areálu. Zeptám se Radka Čermáka, SNK Změna pro Harachov. Vy máte nějaké řešení, pokud tady prosazujete projektový styl řízení města? Tak celý je to samozřejmě smutný, protože to je dominanta, kterou z Harachova nevymažete, a jestli se někdo s něčím v Harachově fotí, tak jako se na Ještědu fotí s Ještědem, tak tady u nás se určitě fotí s mamutím můstkem. A i s tím menším areálem, kde se skákávalo i v létě. A je to, ale už spíš jako ve skanzenu, než jako ve sportovním areálu. Už to úplně není, jako moc se to nelíbí oku, ale samozřejmě je to mimo síly Harachova, to musí přijít pomoc úplně odinut, ale já si myslím, že i tady v té věci, tady ještě ani my v Harachově nejsme zajedno. Takže v první řadě bychom měli být my jako jeden tým tady, aby ta druhá strana viděla, že aspoň tohle jasný, a pak společně zatím jít. A co vás rozděluje? Ty problémy všeobecně. Tady vznikají problémy kvůli... To je ta zeď, o které mluvil pan kolega. Tak, jasně, jako určitě souhlasím, nevím, v takový výši asi jako pan Čech, ale je tady, a to už jsou pak kolikrát věci na truc a takhle, to není dobře. Dobře, děkuju vám za odpověď. Já se zeptám Josefa Slavíka, SNK Evropští demokraté. Co s tím skokanským areálem? Tak já se domnívám, že ten skokanský areál samozřejmě se rekonstruovat musí. A my máme ve svém volebním programu vlastně jakoby prioritu to, že chceme na pomoci tomu, aby ten areál opět se vrátil mezi světový střediska a mezi světový areály, jako je to všude ve světě. Máme jeden z pěti mamutích můstků a všechny ostatní čtyři v Evropě fungují, jsou rekonstruovaný za vyšší částky, než tady bylo řečený, ale ta částka, která byla řečena, která byla i přislíbena vládou, to znamená
těch půl miliardy by měla stačit to, na to, aby ten areál byl znova provozuschopný. Nesouhlasím s tím, že areály se na sebe nemůžou úplně vydělat. Máme příklad třeba Planice, kde je podobný areál a mají tam spoustu vedlejší aktivit a ten areál je téměř soběstačný. Samozřejmě tady se nabízí myšlenka, o které mluvila i vláda, mluvil i vládní mocinec Hnilička, že v Harachově máme kopec, kde na jedné straně se vydělávají peníze, které se neinvestují dál, odvádějí se pryč, prostě mimo Harachov, a na druhé straně tady máme prodělečný areál. Proč to nespojit, aby ten areál mohl živit i ty skokanský můstky. A když sem přijedou zahraniční závodníci, zahraniční představitelé Lyžařské federace, kteří nás mimochodem hodně podporují v tom, aby se sem ty závody do Harachova vrátili, tak vidí to, co není nikde. Takový potenciál, co má Harachov, že vlastně má tu perlu, ten mamuťák přímo v centru, kde na to koukáte přímo z toho hotelu Sklář, že všichni vidí to, to není nikde ve světě. A ty možnosti jsou tady. Akorát to chce trošku víc nadšení a trošku víc srdce a chtít. Asi máte pravdu, že nefunkční mamutí můstek v centru města téměř není skoro nikde ve světě. No, to rozhodně ne, ale my chceme, aby byl funkční. Já vám rozumím, máte to v tom programu. Jaroslav Čech, místostarosta Harachova, hnutí ANO. Takže já ještě si chci přihrát trochu ještě tu svoji polivčičku v tom, že my jsme od roku 2017 už jednali s panem Babišem a dostali jsme ho tady už od 1.3. Osobně jsem ho tam vedl, byl zhrozený. Máte jako asi číslo na jeho mobil. Ne, to ano, samozřejmě, jako, ale to je snad vedlejší, ale důležité je, že to viděl už jako ministr financí a jednoznačně si na to udělal názor, že je potřeba s tím teda něco udělat. Abych se teda dal spíš jako konkrétní věci. Co se týká té schůzky u pana hejtmana, strašně mu za to děkuju. Bylo to konstruktivní, jednoznačně tam bylo řečeno, že vlastně pokud se tam má dát na to dotace, tak je potřeba, aby tam byl pouze jeden partner. Teď jsou tam tři sportovní svazy. Jo? To znamená, to je první řeč, co se musí rozhodnout. V další se musí rozhodnout to, jak je vlastně, jaká je jako ekonomika vůbec toho areálu a tak dále. Tady tohle to jsou všechno dohady, co tady padají. Pan hejtman mě požádal, abych využil prostě své kolegy, aby jsme vyrazili do Planice, do Oberstdorfu třeba a podobných středisek a zjistili vlastně ten skutečný stav, jak to funguje v zahraničí, což je to nejprostější, co se může udělat. Takže my jsme v tom kroky udělali, máme příslib, klidně můžeme v říjnu vyrazit, pokud budou mít vládní představitelé a představitelé kraje a města jako zájem. Jednoznačně, tam jsou vlastně, bych to rozdělil takhle do dvou bodů, tam ten areál těch menších můstků, dobře, tam je to čistě jako sportovní záležitost, tam se skáká vlastně pořád, že, ale děti tam skáčou. No samozřejmě, jako a pořádají se tam závody, takže samozřejmě ty velké můstky, tam se skočí jednou za rok, dvakrát za rok, ale všude to funguje jako perfektní rozhledna, perfektní atrakce. Kdo by si nechtěl vylézt na mamutí můstek, vyfotit se tam, jo, potom jsou tam jako boční atrakce. Myslíte to, že dole by byla normálně pokladná a no samozřejmě s výtahem, tak jako to funguje v Planici, prostě je to atrakce jako hrom. Poslyšte, pane místostarosto, a ten příslib Andreje Babiše v podobě půl miliardy korun, ten je teď... Jestli jste poslouchal dobře Radiožurnál, tak vlastně byl taky jako, co se říká můstku, dotazován a on říkal, hele, tady jsou ty peníze na stole, já vím, že tam budou ještě nějaký rok, protože projektová dokumentace vlastně není, ale zase na druhou stranu dobře, že není. Pojďme napřed si říct, co chceme. Co chcete, rozumím. A snad to dopadne. Jaroslav Čech, hnutí ANO 2011. Vladimír Zbroj a jeho názor na oživení skokanského areálu. Tak já bych chtěl tady říct, že mamut není golem, takže ho neoživíte vložením ruličky z trolarvek. To rozhodně nepůjde. Pak bych chtěl říct, že pro občany Harachova vlastně můstek nepřináší vůbec nic. Stejně tak areál. Ve svým podstatě to ani není předvolební téma. Ty dotace by si měl vzít areál sám na sebe, vůbec by to nemělo jít přes Harachov, jinak tady za 6 let budem v harachovském zpravodaji se dočítat, že Harachov čelí exekuci, že proti němu vede, že zadlužil kvůli třeba špatně čerpaným dotacím nebo tak něco. Pak je důležitý si dát pozor na státní dotace taky, aby k ním nebyli přidělováni nějaký přistěhovalci, což teďka hrozí. Je přece jenom výročí mnichovské zrady, takže... Tak teď už jsem vůbec nepochopil ten mix záchrany nebo nezáchrany skokanského areálu, migrace a mnichovské zrady, ale budiš, jsme to, v předvolební době. To byl takový extrakt. Teďka se chci zeptat, kdy se naposledy skákalo na můstku 90, vlastně neskáká 120.
Já bych chápal, že kdyby se skákalo na Castro 20 dvakrát ročně, takže jednou za 4 roky budou lety na Velkým Můstku, ale neskáče se ani tak. Prostě lidi neskáčou a tenhle ten areál vůbec nemá perspektivu, hlavně ne pro lidi, pro občany z Harchova. Jestli jako přespolní tomu dobře rozumím, tak oni neskáčou, protože se tam skákat nesmí, je to tak? No ale ani já bych jako si nešel skočit, protože... Fakt ne? Ne. Za sebe můžu říct. Dobře, tak já vám děkuju za rozbor. Sabina Dbujenová. Posluchačům mi představím jako mladou dámu, která tedy studuje politologii, jak byla pravila, a která vlastně uvedla v život projekt, který se jmenuje Na mamuta. Co tím chcete říct? My jsme před rokem a půl zhruba vlastně přišli s projektem Na mamuta, abychom upozornili na celou tu problematiku. Já jsem jako úplně původně měla vizi, že bychom na ten projekt vlastně sbírali vlastně i peníze, ale nakonec jsme po 2-3 měsících zjistili, že to právně není reálné a hlavně my to nemůžeme jako nezapsaný spolek ani žádná akciovka vlastně sbírat peníze. Takže u nás se to obrátilo z našeho hlediska v to, že bychom jenom dělali kampaň a vlastně upozorňovali přímo na tu problematiku. A to děláte? O to se snažíme. Já jsem se snažila vlastně jednat i s panem... No, řekněte, co dělá, my vám řekneme... S panem Janstou. Ano, a to je šéf České unie sportu. No, a pan Jansta mi vlastně pověděl, že už chystají projekt za 6 miliard, což doteďka jako vlastně nevím, odkud to přišlo. No od Miroslava Jansty, jak jste teď řekla? Jo, přišlo to od pana Jansty, ale nevím vlastně, jako, jak oni to mají v plánu realizovat, protože on mi dal opravdu 15 minut na schůzku s tím, že mi tam řekl celou historii lyžařského sportu v Česku a pak mi řekl o tom, že by chtěl investovat těch 6 miliard do Harachova, stejně jako to bylo v Nymburce s nějakým tím jejich střediskem. Basketbal se tomu říká asi. Nebo to sportovní centrum Nymburk, myslíte? No. Rozumím. Vlastně nymburský basketbal už prodal. Miroslav Jansta. Teď jsme se dostali zase trochu k jinému sportu, přetékáme do basketbalu, což není úplně ideální pro debatu. Já bych se zeptal publika, které zatím 25 minut sleduje počínání lidí, kteří kandidují do zastupitelstva města Harachova. Chcete se zeptat na něco konkrétnějšího, co se týká skokanského areálu tady v Harachově? A nebo máte opravdu úplně jiné starosti? A jste někde za tou zdí, o kterých tady už dva diskutující mluvili. Ve druhé řadě se hlásí pán... Počkejte na mikrofon, prosím, abyste byl slyšet v rádiu. Tondr, jméno mé, děkuju. Já bych se chtěl zeptat pana inženýra Krejčího za ODS. Zaznělo tady, že by bylo ideální ty dva areály zase spojit, nevýdělečnou část, výdělečnou část. Jestli si dobře vzpomínám, tak v minulosti to bylo. Co vedlo sportovní areál Harachov k tomu roztržení a odčlenění té nevýděleční části od té výděleční? Děkujeme za dotaz. Pan Čech odpoví. Pardon, pan Krejčí. Pan Čech je na druhé straně, promiňte. Tak, Krejčí, to jsem já. I politické. Takže k oddělení vedlo to, co jsem v podstatě říkal v předchozím vstupu, to znamená, skokanské můstky a areály podobného typu jsou financovány z úplně jiných zdrojů, protože se sami většinou neuživí. Pokud teda někdo říká, že se trochu uživí, tak tam musí být ohromná návštěvnost zimě v létě. A samozřejmě dotace nemohou fungovat přes dotace tohoto typu, nemohou fungovat přes obchodní společnost, což je v tomto případě akciovka. Proto v určitém období akcionáři rozhodli o rozdělení tohoto subjektu na dva, aby, protože v České republice zcela jednoznačně ty skokanské můstky nikdy nebudou životaschopný. Samostatně. A zaznělo tady, jako, že Harachov trošku ztrácí konkurenceschopnost, no ono totiž financovat z provozu lyžařského areálu můstky by znamenalo nemít žádné zdroje na rozvoj lyžařského sjezdového areálu. Takže i z tohoto důvodu je potřeba, abychom vytvořili nebo vyvolali nebo nějakým způsobem se objevila společenská poptávka, to znamená, společenská poptávka je o tom, že to hodně lidí chce a ti, kteří o tom rozhodují, rozhodnou, že na to ty peníze dají, protože nikdo jiný ty peníze dohromady nedá. A veřejnou sbírkou určitě taky ne.
Tak můžeme poděkovat za odpověď. Dobře, poprosíme další dotaz, také z druhé řady. Předem za něj děkujeme. Dobrý den, Tomáš Ploc. Já naprosto nesouhlasím s tím, co řekl tady pan Zbroj, protože ten mamutí můstek je obrovská dominanta tady a když všude ve světě řeknete Harachov, tak každý vám první odpoví skoky na lyžích. A to samozřejmě souvisí s tím cestovním ruchem. Je totální nesmysl, co tady padlo, že to nemá žádný přínos pro harachovské podnikatele, pro harachovské občany. Dodal pan Zbroj. Já už jsem se taky opravil, děkuji. Ale samozřejmě, že to má přínos, protože ten cestovní ruch, ty lidi sem jezdí s tím, že ten Harachov znají a hlavně díky tomu, že tady je ten mamutí můstek. Je to nevyčíslitelná propagace a reklama pro Harachov. A samozřejmě, že provoz a rekonstrukce, to tady v očích padlo a padlo to rozumně, na to prostě ten rozpočet města nemá a musí se do toho zapojit jiné instituce, nejlépe ministerstvo školství a sportu a samozřejmě ČSTV a olympijský výbor, nebo ČUS dneska. Pardon. A promiňte, pane Ploci, je takovou atrakcí pro turisty i nefunkční mamutí můstek? Tak ona i negativní reklama je reklama, se říká, ale bohužel samozřejmě, že ne, že bychom radši, aby to bylo funkční a naposledy tady bylo mistrovství světa v letech na lyžích 2014 a od té doby nic a mělo by se to sem opravdu vrátit. Mm. To, že to klasické lyžování a skokanský areál je nevýdělečná činnost v tom pravém slova smyslu přímo jako ten provoz, ale myslím, že přináší jiné výhody. Že se vás ještě tak ptáme, když se tedy ptát máte, vy v roce 2024 má přijít na Harachov znovu řada při pořádání mistrovství světa v letech na lyžích? Je to taková tradice, že těch pět mamutích můstků na světě a mistrovství světa v letech na lyžích je po dvou letech, takže to vždycky vychází do každého střediska jednou za 10 let, ale do 22 už zase tak krátká doba není. A 24 to je. Pardon, 24, tak... 6 let? Tak si, to by se asi dalo stihnout. Kdybyste se nejmenoval Ploc, tak s vámi tenhle dialog nevedu. Tak to asi by se zdalo, když budou rozumní lidi a budeme chtít všichni společně, tak si myslím, že by se do 24 to dalo stihnout. A co se to tady děje? Ale nejde jenom o mamutí můstek, samozřejmě, že to je dominanta, ale jde o celý areál, kde máme opravdu, myslím, že to řekl pan Slavík tady, to nám všichni závidějí v centru Harachova, takovýhle, to prostě nikde na světě není. A není to jenom o závodech, ale i o tréninkových možnostech. Naši kluci jezdí trénovat do zahraničí. Co se to děje tady v Harachově, že je tedy tady ta zeď, o které už se tady v téhle debatě mluvilo? Ale to já se musíte optat těch, kdo tu zeď tady staví. Já si myslím, že my zrovna nejsme ty, kteří bychom tu zeď tady stavili. Pardon. A vy jste kdo? Prosím? Ne, vy, když říkáte, my zrovna nejsme ti, tak vy jste kdo jako občané? V současném období jsme byli jako nazývaní jako opoziční zastupitelé. Děkuji. Děkuji panu Plocovi za dotaz. Samozřejmě pan místostarosta Čech. Tady bylo řečeno, že to nezajímá harachovské občany, nebo že to nemá na něj vliv. Prosím vás, uvědomte si jednu věc, že jste tady v turistickém středisku a jestli přímo nebo nepřímo ten harachovský občan z toho profituje. Jo. A druhá věc, i když je ten můstek v takovémto stavu, jakém je, tak byste se divil, kolik lidí se u toho stále fotí. Děkuji. Já děkuji. Mohu já ještě trošku k mamutímu můstku. Tady bylo řečeno, že současní majitelé nemají zájem takhle podobně o tu rekonstrukci, ale není to tak. My s nimi jednáme často, jak s olympijským výborem, tak se svazem lyžařů. Všichni tvrdí, že mají zájem ten mamutí můstek rekonstruovat. Všichni se o to snaží, dělají pro to všechno, ale prostě jde to všechno strašně pomalu a my proto chceme a máme to v našem programu, aby se město stalo součástí společnosti, která ten mamutí můstek, nebo ne mamutí můstek, ale všechny ty můstky vlastní, aby město bylo konkrétně tím, který to bude iniciovat a který bude ten aktivní a bude vlastně spolu rozhodovat o tom, co tady vlastně bude a kdy to bude a jak to bude. A proto to máme v tom svým volebním programu a myslíme si, že je to opravdu strašně důležitá věc. Josef Slavík, SNK, Evropští demokraté. Já bych jenom proplnil velmi krátce se pana Slavíka v tom, jakože ho plně podporuju v té kontrolní činnosti, protože nechceme tady druhé mistrovství světa v lyžování v Liberci. Děkuji. Děkujeme. Posloucháte debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus z hotelu Sklář v Harachově. Debatujeme s Radkem Čermákem, SNK Změna pro Harachov, Evou Zbrojovou, nynější starostkou, Starostové pro Liberecký kraj, Jiřím Krejčím z Občanské demokratické strany, Josefem Slavíkem, SNK Evropští demokraté, Jaroslavem Čechem, ANO 2011, Vladimírem Zbrojem, z Vladimír Prokop Zbroj a ze Sabinou Nguyenovou z TOP 09. Volby 2018. Obrátíme trochu list. Při té debatě v roce 2014 kromě jiného zaznělo, že v Harachově žije 300 seniorů. Je to stále tak, paní starostko? Ano, je to tak. My máme velice vysoký věkový průměr obyvatelstva, zhruba 40
42-43 let. A máme tady taky spoustu seniorů nad 80 let a také několik seniorů na 90 let. Z toho se dá usuzovat, že Harachov je patrně velmi dobrým místem pro život, protože naši seniori jsou po většinu jsou velice schopní, soběstační, ale samozřejmě, jak roky ubývají, tak postupně stárnou a potřebují pomoc. Bylo tady zmíněno, že mladí lidé z Harachova odcházejí. To říkala třeba tady Sabina Dgujanová. Máte jako starostka Harachova pro ní nějaké lákadlo, jak byste ji sem chtěla dostat zpátky? No, nevím, jak by zrovna v Harachově se uživila Sabinka politologií. To je asi docela velký problém, ale Máte radniční noviny nějaké? Máme radniční noviny. Každý týden komentář? Sabi, to je výzva. Vás asi neuživilo, Sabino, co? No, komentář jako v radničních novinách nevím, jestli by fungoval, protože mi vychází měsíčně, jestli se nepletu. Takže to je jako tak to už je otázka toho honoráře, ale pardon, paní starostko. Takže my jsme přistoupili vlastně k realizaci našeho předvolebního slibu, protože v minulosti se nám podařilo nechat na město Harachov převést bezúplatným převodem z Libereckého kraje areál bývalé střední školy lesnické, kde nám Liberecký kraj vlastně ukončil činnost, to znamená, že tam přestala ta škola fungovat. A víceméně 6 let trvalo, než se podařilo vlastně tento areál začít přestavovat, protože ten původní záměr byl takový, že by tam mohlo vzniknout Alzheimer centrum, nakonec nás tomu nepodpořilo ministerstvo zdravotnictví ani Liberecký kraj a postupně, jak jsem jednala s jednotlivými investory a zjišťovala jsem, že všichni chtějí vlastně objekt a potom chtějí teda objekt přestavit, ale město, aby na něj doplácelo vlastně k té přestavbě a oni by ho provozovali, tak jsem i po návštěvě několika těch soukromých center jsem zjistila, že musí vzniknout pečovatelské byty v Harachově, které budou pod správou města. Ale chci ještě k tomu říct, to nejsou pečovatelské byty pouze pro seniory. Ten dotační program umožňuje, aby tam bydleli i mladí lidé. Takže moje takový velký sen je, aby tam ti starší spoluobčané žili s těmi mladými a myslím si, že by to mohlo velmi dobře fungovat. A společně s mikroregionem Tanvaldsko připravujeme společný projekt, to je 12 obcí, na terénní sociální službu, která je tady vlastně k tomuto projektu velmi potřebná. Radek Čermák, SNK, Změna pro město. Co dělá město pro seniory? Hodně nebo málo? Tak teď poslední dobou to vypadá určitě hodně, i když pro mě novou informací je teda, že v tom domě pro seniory jsou i byty pro mladý. To se omlouvám, jestli jsem byl informovaný, ale to je pro mě v tu chvíli nová informace. A jste za ně rád? Jsem za ní rád, samozřejmě, to je určitě jeden z velkých problémů a kdo se o ty starší má starat než ty mladý, takže to musí jít určitě pospolu a ruku v ruce. Ale ty mladí, já myslím, že úplně neutíkají z toho Harachova, že tady zůstávají pracovat a nějak fungovat, ale minimálně jako bydlej úplně jinde, v bližších nějakých vesnicích kolem, kde samozřejmě ceny jsou jiný a chybí tady ty byty na začátek, ale jestli teda můžu já ještě za mladý se považovat, tak mě tady chybí ten mladý život, trošku víc té akce, kultury, nejenom těch sportů a toho, je to takový, máme muzea dneska už od A až do Z, fajn, ale já bych ještě chtěl něco taky pro ty mladý víc. Přitom, jakým vy máte zrovna koníček? Tak jsem ještě mladý, že jo? No ne, tak co vám tady chybí? No tak na těch sezovkách je trošku víc zatáček na mě, abych mohl tady to, ale právě třeba ty můstky, ty jsem využíval i já, takže kde jinde jezdit rovně než tam. Abych asi měl vysvětlit, že Radek Čermák je úžasný, jak se tomu říká, rychlo lyžař? Ano, rychlostní lyžař. Rychlostní lyžař, přezdívaný raketa? Ano. Takže raketu Radku Čermáku, dobře, já vám děkuju za odpověď. Posunu tedy tenhle dotaz na Jiřího Krejčího z ODS. Staří, mladí, vylidňování? Staří, mladí, no vylidňování, já bych řekl, že mladí většinou, a řekl bych, že i to bylo historicky, vyráželi do světa, aby nazbírali zkušenosti. A pak se vraceli. A v okamžiku, kdy nazbírali zkušenosti, tak se vraceli, nebo se jim někde zalíbilo a uvázli, že jo. A že bychom se v Harachově živili příliš moc něčím jiným než cestovním ruchem nebo do budoucna lázeňstvím, to asi se nedá předpokládat, takže ten prostor pro mladé je v nějaké práci pro cestovní ruch, což tady asi je, což jsou hospody, areál ubytování a moc pestrýho. Tady neuvidíte lidi s vysokým vzděláním, jako třeba politologie nebo takový netechnický, nehospodský, to budou mít složitý. Dobře, děkuju. Zeptám se tedy Sabiny Dgujanové, která kandiduje za TOP 09. Když byste uspěla ve volbách, jak byste to řešila?
Politologii, myslíte... studium, Prahu a práci zastupitelky? Myslíte moji, jako moji pozici, jak bych to já vyřešila? Já, upřímně... Vy jste se musela asi vrátit. No, já jsem uvažovala právě, co by se stalo celkově jako s mojí kariérou v tuhle tu chvíli. Pro mě sice je priorita vystudovat, ale kdybych náhodou se do města dostala, tak bych bohužel musela odložit studium. Protože když už jsem se rozhodla jít kandidovat z prvního místa za nějakou kandidátní listinu, tak si myslím, že se zrovna tahle věc stala mojí prioritou v tuhle chvíli. Takže pokud kdyby se náhodou opravdu stalo, že bych se dostala do města, tak odkládám studium a vlastně všechno v té Praze a vracím se zpět do Harrachova, jestli na 4 roky nebo pak ještě dál, to ještě nevím. Otázka pro Vladimíra Zbroje. Je to hnutí, nebo co to je Vladimír Prokop Zbroj? Ne, tak to jsem já osobně. To jste vy osobně. No. Já jsem se chtěl stát destruktivní opozicí, ale bohužel budu muset podpořit ve volbách starostku. Proč bohužel? A ano, 2011. A hlavně starostku za Liberecký kraj, protože SLK definuje jako starostka, definuje naši pozici v Libereckém kraji, zatímco všechny ostatní strany mají hlavy otočený přímo na Prahu. Takže to by pro Harrachov byla nevýhodná pozice určitě, kdyby tady vyhrál někdo z velkých stran, jako je ANO, TOP 09 nebo ODS. No a já samozřejmě nevyhraju. Já vzhledem k tomu, že jsem si všiml, že nás navštívil pan prezident Zeman i, myslím, že to je před 2 rokama, navštívil Skláře v Harrachově, ale koukám, že jakoby Skláři to nevzali jakoby impuls, aby si udělali stranu. Skláře tady vůbec v Harrachově nikdo vlastně nezastupuje. Všechno to jsou pseudopodnikatelské nebo podnikatelské subjekty tyhle ty strany. Takže do příštích voleb bychom tady měli mít i stranu, která bude zastupovat přímo občany Harrachova. Dobře, tak pokud pojede Radiožurnál a Plus v tom modelu, že budou navštěvovat Harrachov před každými komunálními volbami, tak si asi k tomuhle tématu řekneme za ty 4 roky víc. To byl Vladimír Zbroj, Vladimír Prokop Zbroj. Jaroslav Čech, místostarosta za hnutí ANO 2011 v té minulé debatě před 4 lety, když byla ta pasáž o seniorech, tak říkal, že by bylo dobré, kdyby se mohli stravovat v místní základní škole. Jak to dopadlo? To si pletete, pane. To si nepletu. To si pletete, to byl pan Vašíček. To byl pan Vašíček, který to říkal? Dobře, a tak v té debatě to zaznělo. S ním diskuzi tady paní Stříbrná velmi oprávněně. Z té školy. A tak dál, takže tak se omlouvám. Můžu teda jako říct něco. My jako hnutí ANO 2011 jsme přistoupili minulý volbě k tomu tak, jakože by pro ty občany tady, jak staří, tak čím starší občan, tak tím má větší strach o své bezpečí, takže my jsme si dali jednoznačně kamerový systém a asistenty prevence kriminality a během 1 roku jsme snížili kriminalitu o 43%. Dobře, tak to byla odpověď pana místostarosty. Jinak, co se týká těch mladých lidí, jednoznačně je potřeba to dělat jako v jiných místech, tak je jim potřeba samozřejmě vyčlenit nějaké pozemky, které by byly vázány na určitou dobu, jo, to znamená třeba předkupní právo města a podobně. Dát jim tu šanci. Jako. My jsme o tom mluvili třeba včera v Chanovicích, například u Krásné Lípy, která stále ještě dává pozemky zadarmo s podmínkou, že tam do 3 let musíte postavit rodinný dům a mít tam trvalé bydlení. To by tady asi nešlo. Samozřejmě jako tohle to je jako velmi velkorysá nabídka. Ale uznávám, že z jiného kraje. Myslím si samozřejmě, jako, že tady jsou jiné možnosti si vydělat pro ty mladé a tak dál, takže samozřejmě i nějaké snížení ceny toho nájmu a nebo případně snížení ceny pozemků s tím, že se zaváže, to tady bude 10-15 dnů, ale roku bydlet. Děkuju. Stejná otázka pro Josefa Slavíka, SNK, Evropští demokraté. Co se udělalo pro seniory a co by se udělat mělo v Harrachově? Tak já si myslím, že tady bylo řečeno dost. Pro seniory současné vedení radnice dělá, myslím si, hodně. A to, že se vlastně je výstavbě dům seniorů, který se bude příští rok kolaudovat, tak to si myslím, že je ten cíl. A pro ty starší spoluobčany by to mělo být, vlastně měli by tam najít svůj nový domov a v klidu tam dožít svůj život tady v Harrachově. A co se týče těch mladých lidí teda, tak já si myslím, že tady opravdu je problém to je těch pracovních míst a znovu si přihřeju polívčičku tím, že je potřeba rekonstruovat ten areál, protože i ten přinese spoustu nových pracovních míst, zejména pro mladí lidi.
A ještě tady odpovím nebo budu reagovat na příspěvek pana Zbroje. Co se týče sklárny, tak my třeba na naší kandidáce máme dva skláře, takže tím si myslím, že ty skláři taky kandidují. Dobře, děkuji panu Slavíkovi za odpověď. Posloucháte Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Další předvolební debatu. Volby 2018. A obracím se tady v konferenčním sále Jiří Raška, hotelu Sklář, do publika. Zda je nějaký další dotaz, který se týká života tady v Harachově? Pan Ploc se opět hlásí z druhé řady. Já trošku už mě to přijde až trapný, ale pan Zbroj byl asi špatně zase informovaný, protože když mluvil o té krajské vládě, tak ODS tam je v koalici. Takže si trošku jenom upřesňuji ve vedení. Ale hejtman je pan Puta z Starostové pro Liberecký ano, kraj. Ano, jsou v koalici s ODS. A další otázka, samozřejmě bych podporoval to bydlení pro mladé, ale my máme teď relativně čerstvý nový územní plán, 3-4 roky nový. 3,5 roku, odpovídá paní starostka. A bohužel já v tom územním plánu tam nevidím prostor, samozřejmě, že se dodá změnit změnou územního plánu, ale v takhle novém územním plánu nevidím tam prostor a nepočítalo se s tím, že by byly nějaké parcely pro výstavbu, pro startovací byty pro mladé lidi. Já bych na to odpověděla. Paní starostka Zbrojová. Územní plán máme platný 3,5 roku, to máš pravdu, Tomáši. My jsme zatím zaznamenali za těch 8 let jednu jedinou žádost o přidělení parcely, což je před 2 týdny, od jednoho mladého spoluobčana v Harachově. A my máme vlastně připraveno 5 stavebních parcel. Jsou to 3 parcely za Harachovkou, jedna je proti Davidovým a jedna stavební parcela je vlastně na místě bývalého provizorního domu služeb, který jsme zbořili. To je teda záležitost stavebních parcel, jinak tě opravím i v tom, že nemáme nikde místo pro výstavbu bytů pro mladé nebo startovací bytů pro mladé, jak už tady řekl pan místostarosta, tak samozřejmě počítáme s tím, že mladí by mohli mít startovací byty v čísle popisném 116, to je vlastně ten bytový dům pod normou, který v současné době využíváme spíš pro sociálně slabší seniory, ale už tam máme teda i 2 nebo 3 mladé lidi, protože už tam nebyl takový zájem o ty byty a další startovací byty mohou vzniknout v areálu bývalého lesnického učiliště nad garážemi, nebo necháváme si zpracovat projektovou dokumentaci a tam je to přesně místo, které slouží vlastně pro občanskou vybavenost. Takže si myslím, že tam by právě přesně si sedlo to, že by starší spoluobčané bydleli společně s těmi mladými a že bychom nahradili to, co předchozí vlády způsobily a co si myslím, že nebylo úplně ideální, a to je teda prodej, masivní rozprodej městských bytů, a dnes vidíme na sídlišti, jaké jsou obrovské problémy právě v těch panelových domech s byty, kde vlastně ty byty vlastní lidé, kteří nejsou občany Harachova, dojíždějí na víkendy, a ti, kteří tam vlastně žijí a dožívají, tak s tím mají obrovské problémy, protože mají hluk o víkendech, o svátcích, o prázdninách. Samozřejmě neplatí to, že by tito noví vlastníci přistupovali na ta pravidla, která v těch domech byla zavedena, to znamená jednou zametá ten, po druhý onen. Takže tím si myslím, že bychom zase mohli nahradit právě ty chyby, které se staly s rozprodejem městského majetku. Starostka Harachova Eva Zbrojová, Starostové pro Liberecký kraj. Já bych možná vnesl do té debaty ještě jedno jméno, a to je Hubertus. Tedy hotel, taky v centru města, hotel, který se příliš nerozvíjí, řečeno eufemisticky. Sabino Nguyenová, TOP 09, vy máte informace o budoucnosti tohoto hotelu? Já, abych řekla pravdu, tak jediné, co jsem naposledy slyšela, že se to mělo představit na 3- až 4-patrový hotel nebo něco takového, ale víc jsem upřímně nezaregistrovala v tuhle chvíli. A zajímá vás osud tohoto legendárního stavení? Za mě určitě, protože já jsem v minulosti vlastně pozorovala, že tento dům sloužil dlouhodobě pro občany bez domova. A no, prostě oni se v této oblasti zdržovali hodně často v minulosti. Hmm. Teďka upřímně nevím. Teď už je pravděpodobně situace jiná. Paní starostko, a propos, jaké je poslední rozhodnutí městského zastupitelstva stran hotelu Hubertus? Já to vezmu trošku ze široka, ten Hubertus nás... My už nemáme zase tolik času. Tak jenom ono nás to trápí, ale jak tady Tomáš Plus řekl, máme schválený nový územní plán 3,5 roku
A současný vlastník Hubertusu jej koupil v době, kdy vlastně byl schválený nový územní plán. A zastupitelstvo neschválilo, že jeho žádost o změnu územního plánu, to znamená o navýšení o jedno patro, oproti tomu, co umožňuje územní plán. Takže územní plán neumožňuje zvýšit tu budovu ano. na 3 až 4 patra. Tak. Muselo by to zůstat 2patrové. Muselo by to zůstat v té výši, jaké to je. Mhm. Je nějaké řešení, co s tím, zeptám se pana místostarosty? Tak řešení jako momentálně jako také nevidíme, ale je o tom třeba zasednout za jeden stůl, pozvat všechny aktéry, který tam bydlí kolem dokola, kterým to vadí, případně to jedno patro, sezvat občany Harachova a dohodnout se s tím majitelem toho pozemku, co je pro ten Harachov lepší, teda jestli se budeme dívat na ten Hubertus, tak jak je ještě dalších 5 let, anebo nám dá určité ústupky a je to přece vždycky jenom je to kompromis prostě, vždycky tady to jednání. Děkuju. Taky děkuju panu místostarostovi. Pan Zbroj se hlásí do debaty na téma Hubertus. Tak byl to krásný hotel, ale rozhodně buldozer by to vyřešil. Já si myslím, že tam není potřeba vůbec nic řešit. Udělá se z toho parkoviště a bude to vydělávat. Jo. Já bych chtěl teda vše... Víte, že se hotel Hubertus, nebo tedy to, co tam je, z doby jeho slávy, takže se zbourá? Jasná zpráva. To půjde k zemi. Tak, to berete z gruntu, dobře. Zároveň bych tady chtěl říct, že můj předvolební program bude na webové stránce reflux.cz, takže si to všichni nalistujte. Ještě všem posluchačům Radiožurnálu bych chtěl říct, že v Harachově nemáme jenom ústky, ale jsou tady i výborné lyžařské školy pro děti. Taky se tady sjezduje. Plánuju navrhnout na městě, že by se rýžoviště areál přejmenoval na Lauterbach, vzhledem k tomu, že Rizí potok německy je vlastně Lauterbach, a tím zvýšit atraktivitu. Pokud by to bylo takhle, tak by se mohly pořádat závody sjezdové pro děti. Třeba Lauterbach 2018 už se nestihne, ale Lauterbach 2019 by se stihnul. Pokud by se sehnala i podpora jakoby Ester Ledecké nebo záštita její, by se mohl pořádat i Lauterbach STR, což by daleko zvýšilo prestiž Harachova. Dobře, já potom vám ještě chci pardon, říct. Pane Zbroj, za 3 minuty končí naše beseda. Já bych byl rád, kdyby se ještě ke slovu dostal. K biatlonu se nedostaneme, to vám můžu garantovat. Dobře. Vzhledem tomu, že se blíží závěr naší předvolební debaty z Harachova, tak se zeptám Radka Čermáka, SNK Změna pro Harachov. Pokud byste ve volbách uspěli, co byste začali? Co byste dělali za prvé? Co byste prosazovali za prvé? Tak než zmiňovat nějaký projekty, který nás trápí, který tady chybí, jako je napojení na Polsko a všechno to, o tom všichni víme, o tom se mluví a furt to není, tak samozřejmě narovnat tyhle ty pošramocené vztahy, hlavně mezi městem a areálem a podnikatelema, protože ta pupeční šňůra mezi náma je naprosto jasná, jeden bez druhého prostě nepojede, my se točíme spolu a to nejde. Slovy moderátorky pořadu Pošta pro tebe, ať je odstraněna stěna, která je mezi vámi. Takhle nějak to myslíte, dobře. Eva Zbrojová, když byste pokračovala ve funkci, co byste udělala za prvé? Určitě musíme dobudovat pečovatelské byty, které vlastně v současné době stavíme. Budeme pokračovat v opravách chodníků, komunikací, veřejného osvětlení a chceme dobře. Najít investora na vodní svět v bývalé úpravně vody. Jiří Krejčí z Občanské demokratické strany. Jedna věc, kterou byste začali? My bychom začali komunikací. Dobře, rozumím. Teď nemyslíte ve smyslu infrastruktury, ale bavit se o problémech. Bavit se mezi sebou. Děkuju. Všichni, pokud možná. Josef Slavík, SNK Evropští demokraté. Samozřejmě důležitá komunikace mezi občany Harachova a táhnu všichni za jeden pro vás. A my máme takový náš slogan nebo heslo, tak spokojený život všem pod oživlým mamutem. Spokojený život všem, jo, to se i rýmuje. Pod oživlým mamutem. Jaroslav Čech, nynější místostarosta hnutí ANO 2011. Tak já se shodnu v tom, že opravdu ta komunikace je prvořadý cíl a svolal bych všechny strany, které by šly do zastupitelstva a jednoznačně bychom si měli rozdat úkoly. Kdo co. To jste dosud nedělali? Ne, tam byla jako opozice a koalice a to prostě tam opozice vlastně tím pádem vlastně nefungovala a tak dále, což byla velká škoda. Mm. Vladimír Zbroj. Tak Harachov v příštím roce podpoří změnu času zpátky ještě na středoevropský, aby nezůstal na letní pro celou republiku, dobře. Pro všechny lidi.
Reflux.cz, děkuji. Pojďme dál. Sabina Nguyenová, TOP 09. Za nás určitě, my opravdu chceme taky komunikovat se všema stranama, co do zastupitelstva stoupí. A my jako mladí, my bychom se chtěli taky zaměřit na další volnočasové aktivity pro vlastně občany, ale i turisté, kteří do Harachova přicházejí. Dámy a pánové, já vám děkuji za účast v té další předvolební debatě Radiožurnálu, kterou jsme vysílali z Harachova. Přeju vám hodně úspěchů ve volbách, děkuji publiku tady v hotelu Sklář za zájem a za účast na naší besedě i za některé dotazy, které tady padly. Zítra vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus po 17. hodině další předvolební debatu. Tentokrát se přesuneme na sever Čech, ještě dál. Budeme v Teplicích a i tam bude určitě debata zajímavá. Za tu dnešní pozornost vám děkuji a přeju příjemný zbytek večera. Naschledanou.